Dobrý večer, moc vás tady všechny vítám. Je úžasný, v jakém jsme se sešli hojným počtu. Přidávali jsme židle, to jsme opravdu nečekali, takže určitě si je najděte, abyste všichni seděli, když už jsme je sem donesli, prosím, ať to nebyla zbytečná práce. Vítám tady našeho dnešního hosta, kterým je Marek Orkovácha. Děkuju, že jsi vážil cestu k nám. Kráčet společně je téma, který bychom dneska měli otevřít a který jsme chtěli, aby nás provázelo celým letošním rokem. Je to odkaz na výzvu papeže Františka k tomu, abychom se nějak pustili do té synodální cesty, abychom si uvědomili, že jsme lid, který je na cestě a že taky můžeme kráčet společně, že se na té cestě můžeme povzbuzovat, že tu cestu můžeme společně hledat jako církev, jako křesťané, ale taky se všemi ostatními lidmi. Tak vás tady ještě jednou moc vítám, předám ti slovo. Děkuju. Moc se tleskejte. Není k čemu to. Já bych fakt do té zimy na sebe nešel, to nevadí. Moc děkuju za přijetí, za přivítání, za pozvání na tuto přednášku. Myslím si, že obsah té přednášky je daleko asi důležitější než moje osoba a pojďme na to. Přednáška je v zásadě do určité míry nová. A co bych o tom vykládal? Pojďme, kráčet společně. Krátké menu, tak kráčet společně, tak první, co člověka napadne, že kráčím nějakým směrem k někomu, že první odstavec bude, co se skrývá za těmi třemi písmeny, God, Bůh, Dios a podobně. Potom teda, kdo kráčí vlastně, kdo teda je ten člověk, potom, co to vlastně znamená a proč kráčet a na závěr, co to znamená společně. Tak snad se vejdeme do té hodiny, když ne, tak nevadí. První část té přednášky jsem nazval tím termínem tři tečky v závorce. Je to znak, kterými někteří moderní teologové chtějí naznačit to, že to, co se skrývá za těmi třemi písmeny, je velké tajemství. Že asi není zprofanovanější slovo, než je to slovo Bůh, že každý si pod tím představí něco jiného a možná slovy Martina Bubra a potom Viktora Emanuela Frankla, každá generace na to vlastně nahrne to nejhorší, co je možno si představit. Malují grimasy, říká Frankl, a píší pod to Bůh. Slovo je vláčeno bahnem přes každou generaci a každý si pod tím představí možná to nejhorší. Někdy ptám mladých lidí, když si představíte boží oči, budou přísné, budou kruté, nebo budou laskavé? Co si vlastně představit pod těmi třemi písmeny? Kdybychom začali tady tím obrazem Marka Chagalla, tak je to ta klíčová scéna v hebrejské Bibli, kdy Mojžíš přichází k jakémusi hořícímu keři a dostává, nebo jsou zde kladeny ty dvě nejdůležitější otázky vůbec. Ta druhá je, že Mojžíš se ptá Boha, kdo jsi? A ta první, možná ještě těžší, je, že Mojžíš se ptá Boha, a kdo jsem já? To je rámec první části této přednášky. O Bohu nelze mluvit, ale také o něm nelze mlčet. Paradox víry, vůbec nevíme, co se skrývá za těmi třemi písmeny. Svatý Pavel říká, no ano, v něm žijeme, pohybujeme se a jsme. Jan řekne, je to láska, Bůh je láska. V lásce žijeme, pohybujeme se a jsme. Jak tady tohle je možno si představit? Augustin říká hezky, cokoliv bychom řekli o Bohu, nebo kdybychom si mysleli, že už něco o něm můžeme říct, pak si můžeme být naprosto jistí, že tohle není on. Že cokoliv jsme o něm pochopili, tohle není Bůh. Pojďme dál. No a v hebrejské Bibli na tu otázku Mojžíše, kdo jsi, tak je tam ta známá odpověď, jsem, který jsem. A nedávno zesnulý rabín Jonathan Sachs říká, že to můžeme v hebrejštině přeložit i jako budu, který budu, a říká, Bůh je budoucí čas. A říká, ano, já se ti zjevím, člověče, příště na místě, které určím, v čase, o kterém rozhodnu sám a způsobem, který nech na mě. Zjevím se ti
ale nikdy nebudeš moci odhadnout můj další krok, dokud se ten krok nestane. Nikdy mi nebudeš rozumět, vždycky budu naprosto jiný, než si ty já budu, který budu. Vždycky pro tebe zůstanu tajemstvím. Bůh je spíše sloveso, není to nic představitelného či myslitelného. No a ten oxfordský filozof Nicholas Lesh na to má krásnou úvahu, já ji řeknu jenom krátce, abychom se vešli do té hodiny, kdy říká, víte, jenom několik slov, on vybírá slovo love, invention a God, mělo během dějin naprosto odlišné obsahy. A říká, v tom starověku bohové byli to, co lidé uctívali. A naopak to platí taky, to, co lidé uctívali, byli bohové. Takže Lesh spekuluje, že kdyby ten starověký člověk, který si prošel po Václavském náměstí, tak by o mnohých z nás řekl, že našimi bohy jsou třeba peníze, já sám, svoboda, sex a podobně. Ale nemyslel by to jako metaforu. To, co lidé uctívají, jsou bohové. Jo? A teprve potom říká, že teprve až někdy mnohem dál, až někdy třeba někdy v 17. století, se z Boha stává ta nadpřirozená bytost, ten velký inženýr, velký konstruktér, prvotní hýbatel a podobně. A pak teprve současně s tím vznikají takové ty představy, jestli Bůh existuje nebo neexistuje a jestli ta množina Bohů má žádný člen nebo jeden člen nebo více členů a podobně. Že ten starověk takto nemyslel. Tak, pojďme dál. Tedy podle Leše kostely nebo synagogy nebo protestantské modlitebny jsou školy, ve kterých se věřící učí nectít žádnou věc, žádnou ideu, nic takového, aby na tom piedestálu, který patří Bohu, skutečně byl jenom Bůh. To jsou ty naše představy toho 21. století a můžeme se už najednou přijít o tom, jestli Bůh existuje nebo neexistuje, ale zřejmě ten starověký člověk by to takhle vůbec nevnímal. Všechny představy, které si uděláme, jsou falešné. Existují autoři, kteří mají ty knížky na téma falešné představy o Bohu. A zdůrazňují tam, že ty naše představy přísný soudce, spravedlivý nějaký soudce nebo podobně, policista, který na nás dohlíží, to jsou falešné představy, ale problém je možná hlubší. Všechny naše představy o Bohu jsou nějak špatně. Všechno, co si představíme, tak je nějak špatně. Ano, můžu si představit Boha jako toho starce ze stropu Sixtínské kaple, který takhle se skoro dotýká a Adama a právě ho stvoří. To jistě taková představa je. Můžu si úplně klidně představit Boha jako krásnou dívku. Ta představa je stejně chytrá nebo stejně špatná jako představa toho moudrého starce. Do Google jsem dal Beautiful Girl a tady tohle na mě vyskočilo. Takže i tohle je prostě představa Boha, která je stejně inteligentní nebo stejně hloupá nebo stejně chytrá, stejně moudrá nebo stejně nemoudrá jako ta představa toho moudrého starce. Nebo to může být tady to abstraktní oko a nebo podle Jana od Kříže to může být to náda, tma. Nic. Není tam nic, čeho bych se mohl chytit. Jo? Není tam nic, co bych mohl nějak pojmout. Eckhart říká, Bůh je nic. Protože co můžeme o Bohu říct vůbec? Jo? No a teď je po této velice kratičké úvodní úvaze tím paradoxem, že o Bohu nelze mluvit, ale nelze o něm ani mlčet, tak se najednou dostáváme k tomu teda, tak dobře, ale jestli takto to něco nad námi, to něco, v čem žijeme a pohybujeme se a jsme, tak jak se vlastně k tomu modlit? Co s tím vlastně teda udělat? Jo, židovství řekne jednu důležitou myšlenku, ono se s tím dá mluvit. Ono, když to člověk osloví, tak se s tím dá mluvit a tomu něčemu záleží na tom, jestli je člověk dobrý nebo špatný. A křesťanství k tomu dodá, to ono něco se stalo kouskem hmoty, slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. To je celý příběh našeho náboženství. Tedy co je to spiritualita? Je to vztah, který má nějak člověk k Bohu. A tady tohle, když
člověk říká lidem, kteří absolutně nežijí v nějakém náboženském kontextu, tak si pomáhám filmem Andreje Tarkovského, to posuďte sami. Je to slavný dvojfilm Stalker podle jednoho z sci-fi románu, kde, myslím si, Tarkovský rozehrává překrásné vizuální obrazy a překrásné vizuální tázání, kdo je to Bůh a co je to spiritualita a jaký je vztah mezi Bohem a člověkem. Je to vlastně sci-fi film, někde v Rusku se něco stalo. Neví nikdo, jestli to byl meteorit, nebo jestli to byl nějaký mimozemšťané asteroid, prostě něco dopadlo do toho Ruska, obrovský výbuch, armáda to nějak přijela spacifikovat, ale pohořela. Ty vozy, které jsou zrezivělé a zničené, tam lemují cestu. No a tak se to udělalo tak, jak to jsme zvyklí ze Sovětského svazu. Dal se kolem toho provázek a prohlásilo se to za zakázanou zónu a prostě nikdo tam nesmí chodit. Jenomže lidé tam chodí. Provází je ti takzvaní stalkeři, kteří tam provází ty, co se tam chtějí odvážit. Ta země se chová velmi podivně. Čas i prostor tvoří smyčky, krajiny se přemysťují, čas teče po každé jinak. Tady ti tři pánové, ten stalker, ten učený a pisátel, tam jdou. Ten vědec někde zapomene batoh, vrací se pro něho a najednou se ocitá před tou výpravou. Všechno nějak teče jinak. A proč tam chodí? No protože uprostřed zóny je bunkr. V tom bunkru je místnost a do té místnosti, když se dostanete, tak ona vám splní nejtajnější přání vaší duše. A to není jen tak. Příběh v příběhu, muž jménem Dikobraz, tak se odvážil do zóny, protože měl na smrt nemocného bratra a velmi toužil, aby se bratr uzdravil. Prošel všemi těmi strázněmi, dostal se do zóny, vyšel ven a oběsil se, protože vyšel ven a zjistil, že závratně zbohatl a bratr, že zemřel. Zóna splnila nejvnitřnější přání duše. A to není jen tak. Jo? A toto je přesně ta otázka po spiritualitě, co je na tom nejvnitřnějším piedestálu mé duše. Co je ten důvod, proč ráno vstávám? Co je ten důvod, proč vlastně žijí? Co je ten důvod, který mě tady ještě drží při životě? Co tam je někde na tom opravdu nejvnitřnějším podstavci mojí duše? Toto je ta otázka. Jo? Bůh, říká Martin Buber, nejzatíženější lidské slovo. Žádné není tak znečištěné, rozervané a podobně. A my když si představujeme, co nebo kdo teda je na tom nejvnitřnějším piedestálu mé duše, tak já jsem katolický kněz, jsem křesťan, tak ano, pro mě tam je to, co obvykle, čemu obvykle říkáme těmi třemi písmeny, tak pořád a pořád tady tohle slovo musíme nějak očišťovat. Co si vlastně pod tím mám představit? Co to je, když večer dneska v tom svém šestém patře, kde bydlím, řeknu Otče náš, jen si na nebesích? Je tady nějaké ucho, které to bude poslouchat? Je tady někdo, komu na tom bude záležet? Jak to vlastně je? Když tady klekáme před Eucharistií, co se vlastně u toho děje? Jo? Jak vlastně tady s tímhle vůbec se dá mluvit? Tak. No tak, takže to je ta první úvaha, co se skrývá za těmi třemi písmeny a trošku, co je to spiritualita, kam člověk kráčí, kdo to je člověk. No a teďka, protože jsem si říkal, že to bude tady v kostele a bude to pro lidi, kteří takhle přijdou, tak chci říct takové dvě kratičké úvahy o člověku, o dospělosti. Tu první jsem nazval Písmo svaté a mám tady úvodní citát, který není potřeba číst, ale je to stejně malým písmem. Je to z Exuperiho Citadeli, kdy se posuneme trošku dál a Exupery tady v Citadele říká jednu myšlenku, která je, myslím si, velmi důležitá. Říká, ano, národ, který by četl svoje básníky a který by se učil o svých básnících, ale sám básně netvořil, tak ten je na odpis. Ten si zasluhuje, aby přišly ty hordy z toho jihu a aby ten národ vyplenili. A národ, který sice ještě čte básně, ale který už žádné básně netvoří, tak je národ, který už si nezaslouží, aby existoval. Ti, kdo výměnou nic nenabízejí, nemohou se ničím stát. A já na to mám úvahu pro
naše vysokoškoláky, kdy se snažím říct, tak podívejte se, my křesťané takhle máme ty texty písma svatého a máme ty svaté knihy písma svatého a ty svaté knihy čteme a rozjímáme a při mši svaté máme tady tu bohoslužbu slova a čteme texty písma svatého a je to nepochybně dobře, když o tom přemýšlíme, rozjímáme to a podobně. A jistě, že s čtením písma svatého, čtení Bible, člověk může načerpat určitou moudrost a podobně. Ale možná bychom mohli jít trošku dál a teď řeknu něco, co je možná trochu na hraně hereze, ale co je důležité. Kniha moudrosti, kniha Starého zákona, která je zvláštní tím, že je psána řecky a můžeme knihu moudrosti chápat jako fenomenální pokus, jak přetlumočit židovské vnímání světa řeckému člověku. To není jenom to, že nějaký text přeložím z hebrejštiny do řečtiny. To jsou dva naprosto odlišné vesmíry. Ten židovský svět má úplně jiné vnímání času, vnímání kosmu, vnímání hvězd, slunce, měsíce, vnímání člověka, vnímání života člověka. A ten řecký svět má taky jiné vnímání světa, času, člověka a podobně. Takže nejde jenom o to přeložit jeden text z jednoho jazyka do druhého. Cervantes říká, že každý překlad je pohled na tapisérii z opačné strany, ale jde o to přetlumočit celé to chápání světa do světa řeckého člověka. A výsledkem je kniha moudrosti. A otázka pro naše studenty, no tak dobře, tak co kdybyste chtěli napsat knihu moudrosti pro současnou Evropu? Nebo řeknu to ještě jinak, když takový lidé jako svatý Pavel, nebo svatý Jan, nebo svatý Jakub takhle jezdili po tom tehdejším světě a psali ty svoje listy. Ano, Pavel často psal ty listy třeba, když byl někde na lodi, nebo když byl někde v nějakém přístavu, nebo někde po nocích, nebo nějaké listy psal z vězení, nějaké listy asi měl hodně promyšlené, jiné listy napsal jen proto, že přišla nějaká zpráva z Korinta, že věci jdou dobře, tak napsal list plný lásky, pak přišla zpráva třeba z Galácie, že věci jdou špatným směrem, tak napsal takový jako ostřejší list a my dneska tady tyhle texty rozjímáme jako texty písma svatého, tak otázka pro naše studenty, co kdybyste měli napsat knihu moudrosti pro Pražany? Co kdybyste měli napsat knihu o tom, komu věříte a proč? Co kdybyste měli napsat list Brňanům, list Olomoučanům nebo list Ostravanům? Jo? Nějaké to poselství, co teda je na tom piedestálu mé duše, čemu jsem zasvětil svůj život, proč žiji, tak, aby ty texty, s tou ambicí, aby ty texty byly čteny, rozjímány a třeba, aby byly i kopírovány. A nebo ještě jinak, co bych napsal svým dětem, tak, abych jim to mohl dát, až jim bude 18 roků k narozeninám, pro co jsem žil já, čemu jsem věřil, komu jsem věřil, proto jsem pracoval, co bylo náplní mého života a co bylo smysl mého života s tou ambicí, aby ty texty, které napíšete vy, aby byly kopírovány, uchovávány, čteny, rozjímány a možná třeba předávány dalším pokolením. Tohle je to podstatné. Jo, to, že ty vaše texty už se nedostanou do kánonu knih písma svatého, to je historicko-teologická záležitost. Takhle to prostě je. Ale to nás přece nezbavuje toho, abychom začali psát texty, které budou mít podobnou anebo stejnou důležitost. No? A pevně věřím, že kdyby tady u toho oltáře stál Pavel, Jakub, Jan, Petr, Juda a ti všichni autoři těch textů Nového zákona, že by pravděpodobně netušili nebo nečekali, že to, co kdysi napíšou po těch nocích, po těch lodích, po těch vězeních, že to bude ještě za 2000 let tady čteno a rozjímáno. Nejsme o nic hloupější, než byli oni, jsme určitě mnohem vzdělanější, nejsme o nic ani svatější, ani hříšnější, máme stejná charismata, jako měli oni a Bůh je stejný, Duch Svatý je stejný. Takže proč ne? Jo? Takže tady nejde o to, že bych nějak byl proti Facebooku nebo proti sociálním sítím, ale spíš mě trápí to, že místo těch postů na Facebooku opravdu máme napsat píseň písní. Máme napsat velepíseň lásky, 1 Korintěnům 13, nebo prolog k Evangeliu svatého Jana.
co kdybychom zkusili tady tyhle texty začít psát? No, takže nejde jenom o to, abychom četli a rozjímali ty svaté texty, ale možná jde o to, aby, že to patří k člověku a k jeho dospělosti, abychom i ty texty takto začali psát. No, co kdybych měl napsat teda ten list Evropanům, nebo list Američanům, nebo ten list Havířovanům, nebo list Olomoučanům. Tak. No a nebo kdybych chtěl napsat knihu Job, problém utrpení člověka, nebo knihu Kazatel, kritika intelektu, z pohledu intelektu a podobně. No a podobně, když bychom šli ve stejné intenci, tak podobně tady máme nějaké ty etické kodexy, no a tak taky říkám našim studentům, tak jo, tak zkuste teďka vyjít ven tady z kostela a zkuste napsat Pražanům nějaký etický kodex. To nemusí být desatero, to může být třeba sedmero, nebo dvanáctero, nebo to je jedno. Ale kdybychom měli teda vymyslet nějaký etický kodex, co by to bylo? Protože dospělost znamená to pochopení, že už nemáš nadřízené. Že na konci života budeme všichni v jedné čáře stát před Bohem a budu si odpovídat za trajektorii mého života. A už mi nepomůže ten poukaz, že takhle kázali moji církevní představení, můj prezident, moje vláda nebo prostě moji nadřízení v práci. Jsme každý stvoření k tomu, abychom žili trajektorii svého života a abych se jednou odpovídal za to, jak já sám jsem žil a čím jsem ten svůj život naplnil. Jo? Takže toto je dospělost, to rozpoznání, že nemám nadřízené a také to rozpoznání, když to řeknu ostře, takže ta pravidla už pro mě neplatí. A zkusím to vysvětlit. Jo? V Evangeliu je jeden text, který je zvláštní a řeknu k němu jeden jungiánský výklad. Ten text z Evangelia je, že tam Pán Ježíš říká, nikomu na světě nedávejte jméno Otec, neboť jeden je váš Otec, Bůh, a nikomu na světě nedávejte jméno Učitel, neboť jeden je váš Učitel, Bůh. Tak když to člověk čte, tak první, co ho napadne, je to, že to určitě není myšleno jaksi tak, že bych se měl těchto dvou slov vyvarovat, protože jak mám doma říkat tomu pánovi, co je můj biologický otec, a jak mám říkat tomu pánovi, co mě učí násobilku nebo rostlinopis. Přece o to určitě nejde. Ale možná se tím chce říct, říká jeden jungiánský výklad, právě to, že ano, že dospělost znamená, že učitelé na základní škole mi řekli všechno, co věděli a pak mě nechali jít. A učitelé na střední a na vysoké mi taky už řekli všechno, co ví a nechali mě jít. A rodiče taky do mě dali to nejlepší, co mohli a nechali mě jít a dokonce i pan farář už mi řekl všechno, co ví o Bohu a teď mě nechal odejít. A nikomu už nedávejte jméno učitel. A už nikomu nedávejte jméno otec. Najednou se člověk dostává na tu pláň a jsem jenom já a Bůh. Takže tohle. No a toto je slide, který bychom se dostali trošku dál, tak toto je to, když potom čtete tu knihu z Písma svatého jménem Skutky apoštolské, které tam říkají s obrovskou smělostí až drzostí, to rozhodl Duch svatý a my. No, a my křesťané tady 21. století vždycky říkáme, no my to musíme udělat, jak to dělala ta prvotní církev. Musíme se vrátit ke kořenům, ad fontes, musíme to dělat tak, jak to dělali oni. No a zase možná se říká takový jako trochu bonmot, že tradice je živá víra mrtvých. Že nejde o to, abychom se vrátili kamsi zpátky do minulosti, ale abychom přemýšleli, co by dělali oni, kdyby žili v roce 2022. Co by dělal Pavel a Petr a Jan a tady tihle lidé, kdyby tady žili s námi. Jakým způsobem by třeba organizovali modlitbu nebo mše svaté nebo podobně. Živá víra mrtvých a bonmot říká, že tradicionalismus je mrtvá víra živých. Takhle to bylo, takhle to je a takhle to prostě bude. Musíme zachovat ty vzorce, které tady byly dřív. Aby to nebyla taková nuda, tak na to má Tony de Mello, je ten indický jezuita, takový krásný vtípek, takový, on má takové ty ironické bonmoty, tak má ten vtípek o tom klášteře,
třeba tady k karmelitánském, kde byl ten starý opat milovaný a ten vždycky si teda na ty bohoslužby vodil toho svého starého psa, vždycky ho přivázal v té zákristii, účastnil se mše svaté, no a pak opat zemřel v pověsti svatosti a tak ti mniši z obrovské úcty vždycky vzali toho psa a tak ho tam ještě taky jako vodili, no a pak umřel i ten pes, no a ti mladí mniši, protože už netušili, co bylo zatím, tak koupili nového psa a přivazovali ho vždycky v té zákristii, protože takhle to vždycky bylo, takhle to prostě, takhle tam mše svatá jako funguje. Tak to je právě ten tradicionalismus, kdy opakujeme určité vzorce chování a vlastně už moc jako netušíme, proč by to bylo. Takže tady máme ten citát, otec a tak. Toto je jeden židovský příběh, který nám krásně ukazuje, co je to desatero. A proto já to mám jenom malým písmem, abych jenom věděl, o čem mám mluvit, ale zkusím ho převyprávět rychle, protože my někdy to vnímáme tak, že třeba desatero nebo nějaké etické kodexy, že to je prostě nějaká klec, která na nás padá z hora a teď se to dozvím tady v kostele třeba z kazatelny, to na mě hřímá pan farář, že nemám lhát a nemám krást a tak, no tak si říkám, tak jako asi jako teda ano, a pak vyjdu ven a dozvím se tam v reklamách, že třeba hříšek je to, že když si dám třeba ten čokoládový dort, a že to je třeba ještě takový ten hříšek, který si můžu dovolit a že vlastně hřích je něco, co Bůh nebo bohové nějak naprosto arbitrálně zakázali, prostě protože se jim tak líbilo a já vlastně vůbec nevím, proč bych to neměl dělat a vůbec nevím, proč bych měl žít podle desatera a podobně. Židé na to mají krásné jedno takovou jako historku a říkají, je to ten příběh, který možná znáte v mnoha obděnách, já to tady mám z Langera, z těch 9 bran, kdy v Polsku, v Krakově žije chudíčký žid Jacek Jekel a daří se mu špatně, ale jsou šťastní s manželkou a jedné noci má sen, kdy hlas ho vzbudí a ukáže mu město, velké město, ve městě je most přes řeku a na jedné straně toho mostu je zakopán poklad. Tak Jacek se zbudí ráno a říká si, no tak sen je sen, tak nic ne, tak přece budu žít dál. Druhou noc má stejný sen. Velké město, most, řeka, poklad a hlas mu říká, ty seš ještě tady, už se vydej na cestu. Tak se Jacek probudí a říká si, no tak zůstanu doma, sen je sen. Třetí noc, to samé, město, most, poklad, a hlas už velmi netrpělivý říká, okamžitě se vyprav na cestu. No a tak on se ráno probudí, říká si, no tak jsem chudý, co můžu ztratit, tak se vypraví daleko na západ a dojde do Prahy. Je to to město ze snu, Karlův most přes Vltavu, jenomže most je hlídán vojáky a přesně to místo, kde má být zakopán poklad. No a tak, jak je Jacek prostý a chudý, tak tam chodí sem a tam, no a tak ta stráž toho mostu ho zatkne a začnou ho soudit pro špionáž. No a on, jak je prostý, tak když ho vyslýchají, tak řekne přesně to, co se mu zdálo, že měl ty 3 noci ten sen o tom mostu a tak. A ten voják, který ho vyslýchá, se dá do velikého smíchu a říká mu, podívej se, jaký jsi hloupý Jacek Jekel, to se mi snad jenom zdá, že někdo může být tak hloupý jako ty, podívej se na mě, já jsem racionální člověk, ale řeknu ti, co se mi stalo. Viděl jsem sen nedávno, viděl jsem nějaké město na východě a tam chudou světničku a tam kamna a pod těmi kamny byl zakopán poklad. No a tak jsem se probudil a říkal jsem si, že jsem racionální člověk, že na to nebudu dbát. A druhou noc jsem měl tentýž sen a třetí noc jsem měl taky stejný sen, ale protože já jsem rozumný a moudrý člověk, tak jsem zůstal tady v Praze. Jacek poznal, že se jedná o Krakov, že popis světničky padá na jeho světničku, že tam jsou ty kamna, o kterých mluví muž, který ho vyslýchá, na nic nečeká, vrátí se zpátky domů, kope pod kamny a najde poklad. Konec příběhu. Možná proto, abych pochopil, že ten poklad mám ve svém vlastním srdci, musím daleko cestovat. Žalmista potom řekne, ty věci, kterým my moc nerozumíme. V žalmu říká ten autor těch biblických žalmů, že Bože, ty tvoje přikázání jsou dražší nad zlato, nad hojnost ryzího zlata a jsou sladší nad med, nad šťávu z plástů. Tak my bychom tady tohle třeba neřekli úplně o, nevím, Ústavě České republiky.
nebo o nějakých zákonech, že jsou sladší nad med, a nebo že jsou dražší nad zlato. Ale ten židovský autor přesně takto chápal desatero. Protože najednou člověk pochopí, že to není to, co na mě hřímají ti faráři z hora z té kazatelny, ale že to je cosi, co mi dává mantinely proto, abych dokázal normálně fungovat, abych dokázal dobře žít. Ale tohle se nedá sdělit. Tohle je potřeba nějak zažít nebo prožít a možná proto, abych pochopil, jaký poklad mám doma, musím dlouho cestovat po těch dalekých končinách, abych se vrátil zpátky a pochopil, co doma mám. Jo? Takže příběh, který je jistě židovský, který je v mnoha obina opakovaný, tak mě ukazuje to, že to, co říká Augustin, to miluj a dělej, co chceš, nebo to, co říká Benedikt, chci, co chceš ty, že to vlastně vyjadřuje to samé. Jo, Benedikt, tak když se ptají nějací mniši po té, co teda po mně jako chce Pán Bůh, tak svatý Benedikt těm svým mnichům s obrovskou smělostí říká, no tak dobře, tak my hledáme všichni tady tu boží vůli. Ptáme se potom, jaká je tak asi ta boží vůle, kterou školu mám studovat, jestli mám vzít tuhle slečnu nebo jinou slečnu, co mám dělat se svým životem, mám dělat tuhle práci nebo jinou práci, jaká je tak asi ta boží vůle pro můj život. Představuji si to možná tak, že jako bych byl nějaký orientační běžec, možná Pán Bůh pro mě připravil nějaké ty kontroly a já se musím jenom snažit teďka udělat ten život přesně tak podle té boží vůle. A Benedikt říká svým mnichům, a co jestli je ta nejvnitřnější boží vůle, to chci, co chceš ty. Co jestli tohle po tobě chce Bůh? Jestli Bůh natolik respektuje člověka, jestli Bůh má natolik velkou úctu k člověku, že mu říká, chci, co chceš ty. A jestli bude ten mladý člověk, ten mladý muž klečet u toho oltáře s jednou slečnou nebo s jinou slečnou, nebo jestli půjde do semináře nebo do řeholního řádu, vždycky ho Bůh zahrne požehnáním. Jo? Takže Benedikt říká, jestli máš možnost A nebo možnost B, tak se podívej, co tě víc přivede ke mně a tu možnost si zvol. No, a když Augustin řekne to, miluj a dělej, co chceš, tak to je to též. Jo? Proto v těch skutcích apoštolských s tou obrovskou smělostí, až možná drzostí, ti lidé mohli říct, rozhodl Duch Svatý a my. No, jestli člověk řekne, že by tohle řekla naše biskupská konference, rozhodl Duch Svatý a my. Jo? To je drzost. Ale takhle to oni vnímali. Jo? To chci, co chceš ty. Jo? Že Bůh natolik věří člověku, má natolik, takový respekt člověku, že prostě takhle to je. Jo. Tak. Tak, teďka teda, co znamená to kráčet. Tak teďka trochu uděláme zase řez a už se podíváme, páni, už bychom měli pomalučku končit, tak protože to není jenom přednáška pro věřící křesťany nebo podobně, je to přednáška pro všechny, tak co to vlastně znamená to kráčet? A tady chci jenom podtrhnout jeden rys evropské povahy, který pravděpodobně všichni v sobě nějak jako intuitivně cítíme, ale je potřeba to někdy jako pojmenovat a říct si, ano, takhle to je. A to je to, že člověk je pozván k tomu, aby na sobě pracoval. To se nám zdá jako něco naprosto normálního, že mám se rozvíjet a podobně, ale uvidíme, že ono to normální není a pár slajdy si připomeneme etiku, z které to vlastně všechno vychází. Protože Tomáš Akvinský potom začne s Aristotela, kdy tady tenhle velký řecký učenec má svůj etický systém, jakési etiky cnosti a Aristotela vůbec nezajímají takové ty limitní případy, které nás zajímají, třeba povinné očkování, nebo jak to je teda s těmi potraty a tak. Pro Aristotela etika je otázka každodenního života. On řeší prostě přesně ty otázky, které řešíme všichni, když ráno vstaneme a potom, když jdeme večer spát. To znamená, ta jeho etika cností je naprosto normální, obyčejná etika a to už je z jiných přednášek, ale proč to nezopakovat? Aristoteles řekne něco velmi moudrého, něco velmi důležitého. Řekne, etika to je umění žít. Chci tím říct, že život je druh umění a že je to umění, kterému je potřeba se naučit.
My o tom většinou takhle nepřemýšlíme. My chodíme do práce, z práce, nakupovat nebo zpátky, máme plnou hlavu těch běžných úkolů, které musíme splnit, ale tenhle velký řek říká, zastav se člověče, udělej dva kroky zpátky, podívej se na svůj život a pochop svůj život jako velké umělecké dílo. Kdyby můj život byl velké bílé plátno, každé slovo, které řeknu, každý čin, který vykonám, je tak štětcem. A máme žít tak, aby až se poslední den mého života ohlédnu, aby ten obraz byl co nejkrásnější. Jo? A pak se to rozvíjí, pak říká, no ano, tak jako každý klavírista nebo každý houslista, a potom řeknou ti jeho žáci, musí mnoho a mnoho let dřít, musí cvičit, musí trénovat, přestože mají třeba obrovský talent, tak takhle člověk se má trénovat v té schopnosti života. Je to druh umění život. Není to něco, co je mi dáno v genech. I ten nejgeniálnější houslista musí mnoho a mnoho let trénovat, ale potom, když se to naučí, tak i těžkou skladbu zahraje bez přípravy, z voleje. Jen tak. A o tohle jde Aristotelovi. Takže ta základní otázka pro tohoto velkého řeka vůbec není to, když udělám nějaký čin, tak jaké z toho budou konsekvence. Jak by řekli utilitaristé. Vůbec to není ta otázka soustředění se na ten čin, jak by možná řekl Kant. Pro Aristotela ta nejdůležitější otázka ze všech není, co bych měl dělat, ale kým bych měl být. Kdybychom Aristotelovi řekli, že náš etický problém je teďka, nevím, jo, tak třeba nošení roušek nebo nenošení roušek, tak on by to považoval za nemístný redukcionismus, protože základní otázka není po činu, ale základní otázka je, kým bych měl být, ne odšud I do, ale odšud I be, jakým typem člověka bych měl být. No a krátká poznámka k tomu. Říká se, že Sokrates prý zastával názor, že všechno je otázka znalostí. Že bych nám tady pravděpodobně řekl, tak my tady v kostele u pražského Jezulátka, tak přece všichni jsme dobří lidé, jako všichni chceme to dobro. A vzdělání mě ukáže, co to dobro je, no tak už stačí ho jenom realizovat. Na tom přece nic není. A Aristoteles a my s ním bychom možná byli skeptičtější, protože já jsem cholerik, tak mně se to stane několikrát týdně a možná třeba i několikrát denně, že vím úplně přesně, co bych měl říct, vím velmi přesně, co je toto dobro, ale je ve mně tolik vzteku, tolik hněvu, že řeknu věci, o kterých vím, že jich budu litovat, vím, že bych to říkat neměl, že to je špatně, že to říkám, ale přesto to řeknu. A Aristoteles by řekl, že právě iracionální část mé duše by převážila tu racionální, že jsem akratický člověk, akrázia je právě stav duše, kdy emoce převáží rozum. A mluvím o tom proto, že tenhle velký řek potom řekne, tak jo, ale tak se teda chlapče snaž, abys to příště neudělal. Takže pro Aristotela etika nikdy nebyla jenom nějaká deskriptivní disciplína, kdybych se měl naučit jména filozofů a jména jejich myšlenek a filozofií a podobně, ale má to být něco, co promění člověka. K čemu by byla medicína, která by nedokázala uzdravit tělo pacienta? K čemu by byla etika, kdyby nedokázala proměnit můj život? Takže tady poprvé slyšíme tu myšlenku, že na sobě musím pracovat, že musím kráčet, že ten život mě není jen tak jako dán, aby ho užíval, ale že se musím hodně a hodně snažit, aby s tím životem něco udělal. Takže naučit se něco o etice, no to je jednoduché, ale já musím žít eticky. Já přece nemůžu prožít život tak jako novinář, který si chodí s fotoaparátem a tu a tam si vyfotografuje nějaké společnosti, kde se ještě žije tradičně a jeho vlastní život mu utíká mezi prsty. My přece máme tady v životě něco nechat, mám na sobě pracovat, musím se trénovat v těch cnostech aristotelských a musím se snažit, abych eticky skutečně žil. Takže nejde jenom o to, abych si vyslechl, co mě říkají lékaři a potom si to udělal po svém, ale abych skutečně na sobě pracoval. Tady přece nejde o to, abych jenom mluvil o etice, ale abych žil eticky.
se někdy říká tady o moderní teologii, že ten západ toho 20. století chce po těch všech vědách, aby byly takové ty chladné, nezaujaté, objektivní a dobře, jestli teologie má zkoumat problém Boha, ať ho teda zkoumá skutečně tak, že vezme skalpel nebo vezme preparačně nějakou pinzetu a zkusí teda ten pojem nějak definovat a podobně, ale starověk to takhle vůbec nezná. Prostě nemůžu studovat lásku, abych sám nevzplanul. Nemůžu studovat lásku tak, abych sám zůstal venku. Nemůžu se věnovat teologii tak, aby mě to nespálilo. No, pro přítomné tady věřící křesťany, tak měli jsme teďka nedávno tady ten svátek Tří králů, tam je jedna geniální scéna, kterou velmi ironicky a sarkasticky komentuje Josef Ratzinger, papež Benedikt XVI., kdy přijdou ti tři králové se teda klanět tomu novorozenému Mesiáši a teďka ta hvězda je vede a tak oni tam jako dojdou za tím Herodem a ptají se, kde je ten nově narozený král a Herodes se ulekne, tak si zavolá ty svoje znalce písma, zákoníky a tím okamžitě z paměti odcitují proroctví Micháše a ty Betléme v zemi judské nejsi zdaleka nejmenší mezi judskými předními městy, přes tebe vyjde vévoda, který bude vládnout tvému izraelskému lidu a zůstávají doma. A Ratzinger k tomu říká, hle, jestli tohle není obraz teologie, která se vyčerpává akademickými debatami, ale není ochotna a schopna ani otevřít dveře. Jo? Takže na jedné straně teologové, kteří znají přesně všechno to, co ty písma říkají, ale že by teda vystrčili nos ze dveří, tak to nehrozí. Takže Aristoteles by po nás chtěl, abych se vrátil k tématu, abych se nejenom něco naučil o etice, ale abych žil svůj život, abych pochopil, že můj život je svého druhu umělecké dílo, že se musím moc a moc snažit, aby tady za mnou něco zůstalo. Tak, můžeme tady tohle možná přeskočit, tady ty otázky, no to je krásný tady toto, no to je super, co říká Aristoteles, ale když tak to potom přeskočím, jo? Tak, no a teď co k tomu říká křesťanství? No tak křesťanství to vezme vážně a řekne, tak zaprvé třeba to, že rozum je schopnost, kterou jsme dostali, že je to poupě, je to cosi, co se musím snažit rozvíjet. Židovství řekne, že studium je forma modlitby. Jako až tak. To znamená, nestuduji proto, abych udělal maturitu, nestuduji proto, abych dobře udělal vysokou školu, ale studuji proto, že studium je forma modlitby. Jo? Rozum má člověk trénovat. Mám pracovat na sobě. Mám rozvíjet svoje charismata. Mám se snažit, aby za mnou něco v životě zůstalo. Abych pořád kráčel dál. Jo? No, toto je důležitá myšlenka, kterou řekne křesťanství. Jo? Protože pořád a pořád se tady v tomhle trénujeme a bušíme, abych pořád se sebou něco dělal, abych studoval, abych bádal o světě, abych přemýšlel. Jo? Říká se, že v každém člověku, aby byl skutečně člověk, to posuďte sami, mistr Eckhart, to je 13. století, tak zaprvé musí ve mně být kus toho vědce. Musím se snažit, abych studoval ten svět, ve kterém žiji, abych se snažil přijít na kloub tomu, jaká je ta pravda toho creation. Jo? Spousta dalších učenců by nám řekla, proč. Takový Augustin by řekl, že ano, Bože, ty musíš být krásný, protože ten svět, ve kterém žijeme, to tvoje dílo je krásné. Ty musíš být dokonalý, neboť příroda je dokonalá. Ale především, Bože, ty musíš být, neboť ona jest. Jo? To znamená, tíhle učenci by nám řekli, že tak, jako když se dívám na Michelangelovu pietu, tak se dozvím něco důležitého o Michelangelovi. Jak se dívám na krásu třeba tohoto kostela, tak byť je neznám osobně, nebo neznám ani jejich životopisy, dozvím se něco důležitého o těch architektech, kteří udělali tento kostel. A podobně, když studuji přírodu, tak se dozvím něco důležitého o autoru tohoto uměleckého díla. Takhle by nám to řekl Augustin. To je ta pravda toho creation. A v každém z nás musí být kus toho umělce. No, to kdyby bylo jenom to oblečení, které si ráno vezmu. Kdyby to mělo jenom to, že třeba krásně připravím jídlo na talíři. Kdyby to mělo být jenom to, jak vyzdobím svůj dům. Kdyby to mělo být jenom to, třeba co poslouchám za hudbu.
Jo? V každém z nás by měl být kousíček toho umělce a potom za třetí v každém z nás by měl být kus toho mystika. Jo? Každý z nás bychom měli mít nějakou vertikálu a tam, kdy teprve ta pravda toho revelation, ta pravda toho zjevení, ta pravda té mystiky křísne, zajiskří a setká se s pravdou toho creation, tak z toho potom vychází ta pravda toho redemption, toho vykoupení. Možná tahle myšlenka není tak důležitá. Takže rozumě možnost a křesťané by nám řekli, jo, chlapče, jestli chceš zjistit, jestli máš nějaká charismata, tak to můžeš zjistit jediným možným způsobem a to, že to vyzkoušíš, zda je máš. Jo? Řeknu to ještě jiným obrazem. A my, když takhle o sobě třeba přemýšlíme, tak dobře, tak si vezmu to desatero, teďka přemýšlím, jestli se teda, jak teda jsem na tom, jestli teda jsem nelhal, nekradl nebo podobně, ale hřích možná není to, že jsem třeba lhal nebo že jsem řekl zprosté slovo. Ale zdá se mi, že to je především to, že jsem nevyužil ty poklady toho nitra, které v sobě mám. Možná každý z vás máme v sobě nebo máte v sobě ty zlaté pruty, ty krabice těch černých perel a každý z nás máme v sobě ty poklady našeho nitra. A hřích je možná to, že člověk tady tyhle poklady nevyužije. No, tak jak někdy říkám nějaké přednášce, že se nechci jako opakovat, ale že to je obrovský rozdíl mezi vědou a uměním, kdy ve vědě to tak máme, že ano, na co nepřijdu já, tak na to třeba přijdou moji studenti, a na co nepřijdou moji studenti, na to přijdou studenti jejich studentů. Pořád máme takovou tu představu té vědy, že pokud na ten objev nepřijdu já, no tak ho třeba udělají ty další generace a kdyby nebyl Darwin, tak na to přišel Alfred Russel Wallace a kdyby nebyl Watson s Crickem, tak by na to přišel Linus Pauling na tu druhou šroubovici a kdyby nebylo Mendla, tak potom na to přijde třeba Korenc nebo Erich von Čermák nebo Igor de Vries a tak. Ale v umění to tak neplatí. Kdyby nebylo Antonína Dvořáka, tak tu Novosvětskou prostě už nikdo nenapíše. No, to, že vznikla Novosvětská, to je Dvořákův génius a taky ta jeho životní trajektorie, jeho manželka, to, že se dostává do Vídně, potom, že přichází nabídka z Ameriky, potom taky to, že Dvořák není rasista, takže poslouchá, co tam ty černošské uklizečky si pískají ze spirituály a tohle všechno dá na Novosvětské. No, a život člověka, zdá se mi, je spíš uměleckým dílem nebo spíš uměním než vědou. Jo? Jinými slovy, ty symfonie, které když to napíšete vy, nevzniknou nikdy. Kdyby tedy nebylo, nevím, Antonia Gaudího, tak nikdy nevznikne Sagrada Familia. Kdyby nebylo Alfonse Muchy, nikdy nevznikne Slovanská epopej. Kdyby nebylo Karla Čapka, nikdo nenapíše Krakatit nebo Válku z mloky nebo Hordubala nebo ty další díla. Takže umělecká díla, která když nevytvoříte vy, nevzniknou nikdy. A v kontextu křesťanství, tak ano, já se říkám našim mladým, jo, že kdyby tady mezi námi v lavici u pražského jezulátka seděl Ignác a František a Terezie z Avily a Terezie z Lizie a všichni ti svatí, které třeba znáte nebo které máte rádi, jsem si naprosto jistý, že bychom je nepoznali. Že to nebyly žádné mimořádně omilostněné duše, ale že to byly naprosto stejní lidé, jako jsme my, stejná pokušení, stejné chyby, stejné dobré vlastnosti, stejná charismata. Ten jediný rozdíl byl v tom, že oni v určité chvíli zvedli výzvu. Že se cítili pozváni k tomu, aby něco velkého udělali. No ale to je charisma každého člověka. Jo? To je charisma každého z nás. Bůh je stejný a člověk je stejný. Takže ano, můžu si klidně představit katolickou církev, kdyby nebylo Ignáce z Loyoli. Tak jistě bychom to nějak přežili, ale co za všechna ta dobra, která nám přinesli jezuité, jaká by nebyla? Třeba nebylo by Klementinum, nebyla by Latinská Amerika, nebyly by jezuitské redukce. Možná bychom potom neměli papeže Františka, který přichází z Argentiny. Kdyby nebylo svatého Františka z Assisi, jistě by to církev svatá přežila, ale kolik dobra nám dali kapucíni a minorité a františkáni. Jo? No ale toto je úkol každého z nás. Jo? To znamená, ten život člověka je spíš uměleckým dílem, než
nějakým vědeckým dílem a symfonie, které když nenapíšeme my, nevzniknou nikdy. Obrazy, které když nenamalujeme my, nikdy nevzniknou. A určité dobré projekty, které když neuděláme my, nikdy nebudou. To by bylo iluze si myslet, že to přijde zhora od vlády nebo od církevní hierarchie. Prostě jsou věci, které musíme udělat my a jinak ty věci nebudou. Víra je protest proti tomu, že svět není takový, jaký by měl být. Víru můžeme definovat jako protest proti tomu, že svět není ještě takový, jaký by být mohl a vzniká z toho ta představa, no když nikdo, tak já budu muset být ten, kdo ty věci takové udělá. Životní pouť, už se musíme blížit k závěru pomaloučku, tak pořád ta myšlenka, že život člověka je cesta, že musím na sebe pracovat, že musím vytáhnout ty zlaté pruty z toho svého nitra, ty perly a teďka musím se snažit, aby za mnou něco zůstalo. No a tak baroko vlastně obnoví ten fenomén poutí, kdy my takhle velice rádi teďka chodíme na ty poutní místa a podobně, no ta pout je přesně to, co mě připomíná můj život, že můj život je oblouk, který někde začíná, někde končí, ano, má to končit v kostele. I na pouti, ať trvá jeden den, nebo ať je to pout třeba do Kompostely nebo do Fátimy, tak tam přijdou ta údolí, budu mít hlad, budu mít žízeň, třeba se někam zabloudím a podobně. Nakonec zase vyjdu někde nahoru, uvidím ten kostel někde v dálce a nakonec se do něho dostanu. Takže to je ta evropská představa, že život člověka je pouť, že to nemá být tak, že bych měl jenom sedět na místě a čekat, až přijde smrt, nebo si pustit Netflix a jenom počkat, až zestárnu. Jo? Obrovský protest proti tomu, čemu Japonci říkají to hikikomori, nebo Angličané to couch potato, že vlastně jenom si sednou s bramburkami na divan a budu se dívat na televizi. Křesťanství řekne, ne, musíš na sebe pracovat, musíš do sebe bušit, musíš dřít, musíš se sebou něco udělat, protože život člověka musí mít šťávu a musí to být cesta, která vede od někud někam a musím tímhle způsobem jaksi jít směrem ke svému cíli. A zvláštní věc, to je, vždycky se říká, že no, křesťanství je na ústupu a počty kněží klesají, počty věřících. No, já si nejsem úplně jistý, protože zdá se mi, že v Evropě je obrovský hlad po spiritualitě a najednou, že je tady obrovské množství lidí, kteří tady tyhle nějak věci berou vážně, možná nevědomě nebo neuvědomovaně se dávají na cestu. A ano, byť se ti lidé nehlásí k žádnému velkému náboženskému systému, jako je třeba židovství nebo křesťanství a podobně, tak touží po jakési vertikále, touží po nějaké spiritualitě. Mám tady ty počty lidí, kteří jdou do španělského města Santiago de Compostela, hrob svatého Jakuba a dneska jako velice populární pouť a jistě mě můžete říct, že je to dneska památka UNESCO, že Paolo Coelho o tom napsal knížku, že je to v módě, že každý, kdo byl v Santiago, tak buď o tom sám napsal knihu, nebo aspoň o tom udělal nějakou přednášku nebo podobně. Je to jistě módní záležitost, ale pořád se mi zdá, že Evropa se dala na pochod. Že najednou mám ten obraz, že to jsou jak ty migrující stáda, která prostě hledají tu vodu, tak najednou lidé vstali a na stránkách Santiago de Compostela, kde se registrují ti poutníci, tak jsou rozděleni do těch tří kapitol. První jsou ti religioso, ti, kteří tam jdou z nějakých náboženských důvodů, pak jsou religiosový otros, to jsou nábožensko-kulturní důvody a pak jsou ti otros, prostě, kteří se nehlásí k žádnému náboženství a to je dosti významná skupina lidí. Kdo to je? Lidé třeba před svatbou anebo po rozvodu. Nebo manažeři, kteří si jdou jenom vyčistit hlavu takzvaně. Prostě lidé, kteří nějakým způsobem jdou a cítí, že je důležité, když jdou tou přírodou a pak to nakonec skončí v kostele. 1900 byla tady těchto poutníků registrovaných asi 90, nebylo jich ani stovka. 1990, po 90 letech jich bylo 4900, tuším, že 18, ani ne 5000. A pak se cosi stalo v roce 2005, jestli si vzpomínám dobře, jich bylo asi 93 tisíc, o rok později už jich bylo přes 100 tisíc a poslední údaj před pandemií je z roku 2019 a to je 347 tisíc registrovaných poutníků. Jako nikdo neví, co se děje.
Jo? V kontextu toho, že pořád tady máme ty novinové titulky, že lidé přestávají chodit do kostela, etc., tady se děje cosi velmi zajímavého a zdá se mi, že ta Evropa se pomaloučku takhle probouzí a pro mě je to důležité ta myšlenka, že to vnímáme tak, že život je cesta. A on, zakladatel křesťanství, přesně tohle řekne, já jsem cesta, já jsem pravda, já jsem život, tak pochopit, že Bůh je život, ano, pochopit, že Bůh je pravda, taky důležité, že pravda není něco, ale někdo, ale že Bůh je cesta, že pořád a pořád kráčíme, že máme jít dál a dál a dál, že máme na sobě pracovat. Toto je jeden text Evangelia, který zdá se mi, že tady tu myšlenku podtrhuje. Je to podobenství, ve kterém Ježíš velice příkře odsuzuje člověka, kterému se daří dobře a zbohatl. A tak si řekne, no tak co udělám? Tak tady ty stodoly zbořím, postavím nové stodoly a větší, tam navezu všechno svoji úrodu, pak si dám nohy na stůl a nalij si drink a řeknu si, tak duše, máš mnoho bohatství na mnoho let, jes, pí, vesel, hoduj. Dívej se na Netflix, už nech ten svět takhle být. A Ježíš říká, a Bůh mu řekne, blázne, ještě této noci vezmu tvoji duši a čí bude to, co si nashromáždil. Jo? Takže znovu taková, pro mě to evangelium je taková ta výzva, nikdy se nezastavuj, pořád a pořád běž a pořád musíš jít dál. No to, co znamená společně? Už blížíme k závěru. No tak dobře, tak společně to je cosi důležité, kráčet společně. Jo? Tak už víme to kráčet. Mám tady ten citát toho ještě Michela Ilebeka. Nic mě nevystihuje Evropu víc, jak tady ta myšlenka Kolumba, kterému prý jednou za ním přišli ti nábořníci a řekli mu, tak právě jsme spotřebovali polovinu potravin. Teď, když se otočíme a pojedeme zpátky, tak se ještě zachráníme. A Kolumbus říká, dál. Zkusíme to. A nikdo nevěděl, co je čeká. Byla tam ta představa, že země je placka, takže pojedou nakonec a tam spadnou kamsi dolů. Jo? To reálně hrozilo. To nikdo nevěděl, co tam přijde. Jo? Takže Kolumbus jako Evropan řekl dál. A já mám intuici, ale to samozřejmě jako nemusí být pravda, posuďte sami, že tohle možná ti Evropani prostě měli, když se začali modlit jako malé děti. Prostě takovou tu představu, že pořád a pořád musíme jít dál, musíme na sobě pracovat, musíme rozvíjet svoje charismata, aby za nám něco zůstalo. Takový ten neklid těch cestovatelů a dobrodruhů pořád ještě dostat z toho života víc, než co tam je. Takže kráčet společně. Nikdy nemáme v Novém zákoně definici toho, co by měla být církev svatá, ale máme tři krásné obrazy. Ten první je ten obraz těla Kristova, což je pro mě teda překrásný obraz, který myslím si, že může být zajímavý i pro nás, kdo třeba nežijete v náboženském kontextu, že jsme podobní jakémusi organismu, kde každý z nás má nějakou buňkou, tkání, orgánem nebo údem, že ho říká svatý Pavel, orgánovou soustavou toho těla a že každý z nás máme ta charismata nasypaná nějakým jiným způsobem. Jo? Ano, to víme velmi dobře, že každý z nás jsme jiným způsobem krásní, každý z nás máme jiné dobré vlastnosti a je nesmysl sázet lidi do lineární řady a říkat, tenhle je nejlepší, tenhle je nejhorší. Prostě to nejde. Takhle můžu řadit třeba, nevím, lidi třeba, když závodí v běhu, tak to si můžu dovolit, nejrychlejší, nejpomalejší. Ale určité věci prostě nemůžu řadit do té lineární řady a říct, kdo je lepší a kdo je horší. Nemůžu říct, jestli je lepší Mozart nebo Beethoven. Že dneska večer možná si poslechnu Mozarta, zítra večer budu mít chuť na Beethovena. Nemůžu říct, který je lepší. Nemůžu říct, jestli jsou lepší francouzští impresionisti nebo čeští kubisti. Ta otázka nedává smysl. Nemohu říct, která květina na louce je krásnější. No, každá je krásná jinak. A pohádky mají hlubokou pravdu v tom, že vždycky, když byly kladeny ty otázky zrcadlu, tak pak se začaly míchat jedy. Protože člověka prostě nemůžu dát do té řady nejkrásnější, nejškaredší. A v tomhle všechny ty volby mis mají určitý kas, že prostě takhle to opravdu nejde. Každý jsme krásní jiným způsobem,
A Pavel potom řekne v tom svém obrazu, no tak ruka nemůže říct oku, škoda, že nevidím. No tak to přece nedává smysl. A oko nemůže říct ruce, no tak škoda, že nemůžu hmatat, protože každý máme nějakou jinou funkci v tom jednom organismu, ale důležité je, že tvoříme ty spojené nádoby světa. Tentýž obraz potom se opakuje duchovní stavba, říká svatý Petr, tak i v tom kostele někdo tvoří ten sloup, okno, oltář, dveře, střechu, fantazie se tady může fungovat. No a teďka ta zvláštní věc dneska je vlastně ekologická myšlenka, pokud teda máme kráčet společně, tak co to společně znamená? No, a to znamená v rámci židovsko-křesťanské civilizace co si velmi těsného, co si velmi důležitého. No tak jestli tvoříme ty spojené nádoby, tak pak najednou ty věci začínají dostávat smysl, protože pak najednou pochopím, co je to svatost a co je to hřích. Protože pochopím to, že svatost jednoho celou tu síť těch lidí, celou tu komunitu takhle zvedá nahoru. To je matka Teresa třeba nebo Karol Vojtila nebo podobně. Ale podobně, že třeba taky hřích jednoho strhává celou tu komunitu dolů, protože jsme spojené nádoby světa. Pro křesťany, ten marnotratný syn tam říká, zřešil jsem proti Bohu i proti tobě. Židovství půjde ještě dál, ty myšlenky jsou velmi ekologické, kdy najednou židovství se nerozpakuje říct, že hřích, to není nějaký ten čokoládový dortík, ale to je granát, který roztrhává především moji duši, především moje nitro. Já teda nesmím, nebo neměl bych řešit z naprosto sebezáchovných důvodů, abych neničil sebe sama. Ale krom toho jsme spojeni nejenom se všemi lidmi, ale také s celou přírodou. Jo? Zvláštní texty z hebrejské Bible, kdy všichni jsme slyšeli nějaký ten příběh o tom Adamovi a o Evě a tam, jak to bylo teda to poznání a tak. A potom přichází ta scéna vyhnání z ráje a Hospodin Bůh říká Adamovi, kvůli tobě nech tě země prokleta. No a my bychom jako čtenáři mohli se divit a říkat, ale přece země nic neudělala. Proč by kvůli Adamovi měla být země prokleta? Ale takhle to je, protože jednání člověka a stav země jsou spolu velmi podivuhodným způsobem spojení. Podobná figura se opakuje o chvilku dál, když Kain zabije Abela a Bůh mu klade tu otázku, kde je tvůj bratr. A Kain na to odpovídá velmi zvláštně. Je to dávno předtím, než existuje desatero, to přidáš v knize Exodus. Ale dávno před desaterem Kain ví velmi dobře, že zabít bratra je zločin. A proto odpovídá, copak jsem strážcem svého bratra. A Hospodin Bůh mu říká, tak se podívej, prolitá krev tvého bratra křičí ke mně ze země. Takže znovu, země má takovou zvláštní sociální senzitivitu a najednou ví, že země ví, že se děje něco špatného. Takže stav jednání člověka a stav země jsou spolu podivuhodným způsobem spojeny. Tak, tady to máme. Tak, Izajáš taky tam má prostě text, tak je velmi ekologický, zase rozmnul se hřích a všechno špatně a Hospodin Bůh říká, bude truchlit mošt, zvadne viná réva, všichni jejich srdce se raduje, budou vzdychat, prostě všechno špatně a asi nejhorší to má Ozeáš, který tam taky kletby a předvářka se rozmohly a krádeže a cizoložství a krve prolití stíhá prolitou krev a důsledek, země truchlí, chřadnou všichni obyvatelé, polní svěř nebeské ptactvo, hynou mořské ryby. Prostě člověk zhřeší a tady ryby ve Vltavě prostě pochcípají. Hotovo. Jo? Člověk zhřeší a u nás na Jižní Moravě se neurodí víno. Jo? Takže my už tu takhle nemáme, takovou tady tuhle sociální senzitivitu, ale to židovství to prostě takhle vnímá, že jsme ty spojené nádoby světa a nejenom mezi lidmi, že jsme spojeni, ale že jsme spojeni nějak i s tou přírodou. Potom Hans Jonas, ten židovský filozof, to ještě dotahuje dál a říká, no tak to, jako to nemusíme si brát jako nějak, že by tam byla nějaká v tom jako velká teologie nebo mystika, ale pokud jako lidé jsou sobečtí, no tak třeba nalijí něco do té řeky nebo tam dávají ty odpady a podobně a krajina se stává skutečně zrcadlem duše člověka, pak to má nějaké důsledky a to už necháme být. No a skončíme tím, že
Skončíme myšlenkou Wendela Berryho, amerického filozofa, esejisty, farmáře taky, který říká ano, co to znamená to společně, a říká zdraví je celistost. To je jedna přednáška z 80. let a říká anglické slovo health a zdraví, slovo whole, celek, a slovo holy, svatý, podle Berryho mají stejný slovní základ, a ono to taky i v němčině, španělštině a francouzštině. Sano, španělský, je zdravý, santo je svatý, sen, francouzský, je zdravý, a saint znamená svatý, a říká, zdraví je celek. A přichází na myšlenku, která dneska je jako velmi moderní a velmi biologická, velmi taky psychosomatická, a říká něco v tom smyslu, že nemohu být zdravý ve svém těle uvnitř rozbité rodiny, uvnitř rozbité společnosti, uvnitř rozbitého národa a uvnitř rozbitého světa. Nemohu žít zdravý život v toxickém světě. A co tím myslí? To, na co přichází dneska medicína a taky psychosomatická medicína, že někdy ta nemoc opravdu není jenom ta organická nemoc těla, ale může to být třeba situace v rodině. Někdy to tak jako vnímáme, že abych pochopil toho pacienta, tak musím znát kontext jeho rodiny. Říká se, že dobrý lékař léčí nemoci, ale vynikající lékař léčí pacienta. A není to jenom bonmot. Někdy máme ta svědectví, že ta nemoc třeba koluje v té rodině jako štafetový kolík, nebo někdy vidíme, že nemoc je útěkem z nějaké životní situace, reakci na nějakou životní situaci, takže stav té rodiny může ovlivnit i zdraví toho člověka. No ale můžeme si to taky představit, že na tom mém zdraví záleží taky to, jestli žijí ve zdravé společnosti, nebo ve zdravém národě, anebo ve zdravém světě. Protože zdraví je celistvost. A zvláštní to spojení mezi slovem zdraví a slovem svatý, protože tyhle dvě slova mají teda taky, říká Berry, slovní základ. Takže co jsme si mohli odnést z dnešní přednášky? Zaprvé to teda, ke komu kráčíme, abych si pojmenoval to, proč žijí. Co je teda na tom nejvnitřnějším piedestálu mé duše? Co se skrývá za těmi třemi písmeny? Zatím, čemu Němci říkají God, Angličané God, Češi Bůh, Francouzi Dieu nebo Španělé Dios. Ke komu vlastně mluvím? Kdo to je? Někdy stojí za to, jak si uvědomit, že Bůh zůstává pro člověka tajemstvím. Že o něm opravdu nelze mluvit, ale nelze o něm i mlčet. Tři tečky v závorce. Jo? Všechny představy jsou falešné. Potom ta možná ještě těžší otázka, kdo jsem já, kdo je to člověk. Jo? A křesťanství řekne o člověku, že člověk má s pokorou přijmout svoji velikost. Že člověk má pochopit, že je Božím velice cenným dílem. Ano, Bůh se na tebe, člověče, dívá, ale ne tak, jak se dívá ten přísný policista, ale tak, jak se dívá umělec, kterému se podařil ten jeho majstrštyk, to jeho vrcholné umělecké dílo. S těmi úžaslýma, rozářenýma očima, takhle Bůh sleduje člověka. Už to nechci natahovat, protože asi už je vám taky zima, ale toto přece jenom ještě tady tohle aspoň ještě řeknu, že tohle je to jedno z těch poselství knihy Genesis, kdy ano, Bůh šestého dne stvoří člověka, sedmého dne přichází šabat, a když to čteme v tom originálu, tady cituji toho francouzského teologa Andreho Šurakyho, tak ten překládá šestý den první knihy Genesis tak, že Bůh stvoří člověka, a my čteme v českém překladu a Bůh viděl, že je to velmi dobré. A on překládá a Bůh vykřikl, jak krásné. A míní to tak, že Bůh, když stvořil člověka, šestý den stvoření, že to byl ten jeho majstrštyk, to bylo to jeho největší umělecké dílo, že v té posledním akordu té vichřice stvoření do toho dal Bůh všechno, že v celé té symfonii toho příběhu tady zazněl ten poslední závěrečný akord, že člověk je Boží majstrštyk, že Bůh nestvořil člověka tak, že by jenom luskl prsty, a že Bůh do toho to dává naprosto všechno. Přichází stvoření člověka a Bůh odpadne. Bůh to musí rozdýchat. Musí přijít šabat, po té vichřici musí přijít ticho,
po tom posledním akordu té symfonie musí přijít klid, protože Bůh sám do toho dává tolik ze sebe, že sám musí odpočívat. Takže udělat člověka to není jen tak. Ano, Bůh se na člověka dívá, ale ne jako ten policista, ale jako někdo, kdo se dívá na to svoje nejlepší dílo, které se mu skutečně povedlo. Jo. Zadáním člověka je, abych s pokorou přijal svoji velikost. K tomu ty dvě poznámky. Za prvé, ano, čteme ty moudré knihy Písma svatého, ale krom toho, kéž bychom se naučili i psát. Kéž bychom naučili, nebo kdybychom zkusili aspoň napsat list Brňanům, list Berouňanům, list Českobudějovičanům, anebo třeba list Pařížanům, proč ne? Jo? Nebo list vlastním dětem. Komu věřím a proč? Co bych jim chtěl napsat, kdybych jim mohl napsat nějaký vzkaz, testament, tu esenci mého života. A klidně i s tou ambicí, aby ten text byl potom nějak kopírován, čten, rozjímán. Za druhé, kdybych jim měl napsat nějaký etický kodex, kdybych jim měl napsat nějaké to svoje desatero. Příběh chudého eceka žida, který jde do Prahy, aby pochopil, že ten poklad má doma. Abych pochopil, že desatero má být někde v mém nitru. I ta představa toho svatého Benedikta, který říká, jo, etický kodex, co jestli ti Bůh říká, chci, co chceš ty. Jo? Udělej to, co tě přitáhne víc ke mně. Takže ty dvě poznámky, Písmo svaté a dospělost, i s tím, že dospělost možná skutečně už znamená to, že už nemám ty nadřízené, že už nikdo není můj otec a nikdo není můj učitel, že už kráčíme každý sám k Bohu, že už nemáme žádné nadřízené. Pak to, že život člověka je pořád cesta dopředu, že pořád jdeme dál a dál a dál, že málo na plat zakladatel křesťanství o sobě říká, já jsem cesta. A po té cestě máš člověče kráčet, máš na sobě pracovat, máš používat svůj rozum, máš pořád a pořád studovat, protože studium je forma modlitby. Máš na sobě pracovat, abys ty svoje tři rozměry, ten rozměr vědecký, umělecký i mystický, aby si s nimi něco udělal, abys dokázal být člověkem, abych aspoň trochu zajímal o svět, ve kterém žiji, abych aspoň trochu byl umělec a aspoň trochu, abych byl mystik. Tohle abych ze sebe dostal. Že to není to, že si dám nohy na stůl, zavřu se v nějakém pokoji a bude mi stačit internet. Že musím se snažit, aby za mnou v životě něco zůstalo, že mám jít pořád dál a dál a dál, jako ten Kolumbus, když mu řekli, že právě máme polovinu potravin pryč. Abychom pořád takhle na sobě pracovali, rozvíjeli ty svoje charismata a ty zlaté poklady, které máme ve svém nitru, abychom s nimi dokázali něco udělat. No a potom na závěr, že tedy máme kráčet společně, že jsme ty spojené nádoby světa, tady jsme viděli ty židovské obrazy toho, jak jednání člověka a jednání světa, přírody jsou spolu spojeny. Mohli bychom k tomu ještě dodat jeden krásný text z Ratzingera, který říká, no ono to platí nejenom v tom hříchu, že tak jako krev křičí ze země a tak, ale ono to platí i naopak v té svatosti a má tam jeden krásný komentář k jedné větě ze svatého Marka, že Ježíš tam je někde na poušti, žil tam mezi divokými zvířaty a andělé mu sloužili. A Ratzinger to komentuje tak, že říká, jo, člověk, který je v pořádku sám se sebou a je v pořádku s Bohem, tak najednou se obnovuje ta rajská blízkost mezi člověkem a zvířaty, mezi člověkem a přírodou, divoké zvíře, odvěký nepřítel člověka, přichází k člověku, ztrácí svou obvyklou ostražitost a člověk najednou se stává tím mostem k Bohu, protože člověk, který je v pořádku se sebou, člověk, který je v pořádku s Bohem, tak zase táhne celou tu síť směrem vzhůru. Takže to, že máme kráčet společně, fenomén poutí a fenomén té určité odpovědnosti jednoho za druhého. No a aby to zase nebyla taková nuda, abychom skončili trošičku odlehčeně, tak dám tady na závěr obrázek, který se mi zdá, že nikdo to neřekl tak dobře, jako jsem to spatřil v snímku Rambo 3, kdy ten plukovník Trautmann říká Johnu Rambovi, venku válka skončila.
ale ta uvnitř tebe trvá dál. Tak chci vám všem popřát, aby ten určitý svatý neklid jste měli v sobě stále dál, abyste byli lidé cesty, abyste pořád šli, nedívali se dozadu, dívali se dopředu, abychom si byli všichni vědomi toho, že minulost nikdy není překážkou budoucnosti, že minulost nikdy není překážkou budoucnosti, že můžeme pořád se sebou něco dělat a že pokud to nebude teď a tady, tak už to bude vůbec a nikdy. Že pokud chci se sebou něco udělat, obrátit se, jít k Bohu, udělat něco dobrého, tak to musím udělat teď a že ty symfonie, které když se napíšete vy, nebudou napsány nikdy, obrazy, které nenamalujete vy, nebudou namalovány nikdy a dobrá díla, která když nepřivedete k životu vy, nevzniknou nikdy. Děkuji za pozornost. Děkujeme moc za fenomenální přednášku a máme několik okamžiků, aby jste mohli položit třeba pár otázek. Tak pokud byste chtěli, prosím, přihlašte se. Dáme mikrofon. Tak lepší. Anebo, lepší. Nebo to necháme doznít. Dobrý večer, děkujem vám. Mě velmi zaujalo a potěšilo to, co tam čítám úplně na konci, že Evropa potřebuje nového svatého Františka, protože je mojím osobným patronem, ale chtěl bych se vás pýtat, či jste mysleli konkrétně svatého Františka, alebo pro mojho suseda to může být svatý Benedikt, pro vás to může být svatý Ignác, alebo je to konkrétně svatý František, lebo v této době potřebujeme takovou osobu. Děkuji za tu otázku, myslel jsem svatého Františka z Assisi, ale opravdu to může být kdokoliv a na to je krásná jedna historka, taky židovsko-křesťanská, že když jsou ty děti malé, tak potřebují toho Vinetua, nebo toho Olče Trenda, prostě potřebují ten vzor a pevně věřím, že až jednou zemřeme, takže Bůh se nás nebude ptát, mně, že se Bůh nebude ptát, a proč si nebyl svatým Františkem, a proč si nebyl svatým Petrem, a proč si nebyl svatým Pavlem. Ale že ta otázka, která zazní, byla, proč jen si nebyl Markem Váchou. Tohle je ta otázka. Protože každý z nás jsme pozváni ke svatosti a každý z nás si máme zrealizovat svým vlastním způsobem svou vlastní cestou. Jo? Nemáme chtít být, jako byl svatý František, jako byl svatý Petr, nebo jako byl svatý Pavel. U každého z nás to září tím jiným světlem, jinak to světlo se láme v těch krystalech té naší duše a každý z nás máme jít k Bohu svojí vlastní cestou. A toto je extrémně důležitá myšlenka, kterou zase přinese jako první židovství. Ano, každý národ má ty svoje fakíry a ty svoje svaté muže a ty svaté mystiky a židovství jako první si troufalo říct, vy máte být národem kněžím, vy máte být národem svědců. No to Levitikus 19.2, buďte svatí, nebo já, Hospodin, váš Bůh, jsem svatý. To znamená, každý jsme pozváni k velikosti, každý jsme pozváni ke svatosti, každý jsme pozváni k tomu, abychom zvedli výzvu, abychom začali psát texty, abychom se světem, ve kterém žijeme, něco udělali. Takže mluvil jsem o svatém Františkovi z Assisi, ale měla by tam být ta výzva, aby každý z nás, ať žijeme nebo nežijeme v náboženském kontextu, ať jsme křesťané nebo židé nebo kdokoliv, tak abychom s tím životem něco udělali, uchopili ho, vzali ho vážně a směřovali ke svatosti svojí vlastní jedinečnou cestou. Jo, ta otázka, věřím, že bude, proč jsi nebyl Markem Váchou.